Ahoj lidi, já jsem Shotgun a konečně tady máme začátek naší soutěže, o které už jsem párkrát mluvil. Jedná se o fan art soutěž, což znamená, že pokud vytvoříte nějaký obrázek, který je nějak se mnou spojený, takzvaný fanouškovský obrázek nějaký, jakkoliv se mnou může být spojený, může to prostě být Fortnite postavička, která má brokovnici v ruce, může to být já, jak něco děláme, nebo já takhle, prostě nějaký fan art. Tyto fan arty můžou být normálně na papíru, ale dobře vyfocené, nebo naskenované, anebo normálně dělané v počítači. Potom mi je všechny zašlete na můj Facebook, na moji facebookovou stránku, odkaz máte v popisku videa. No a poté už udělám jenom video, kde dám všechny ty fanarty s čísly a poté akorát nechám fanoušky rozhodnout, kdo tedy vyhraje. Co můžete vyhrát? Budete moct vyhrát myš a grafickou kartu. Myš, grafickou kartu a pravděpodobně i klávesnici a myš od Razeru, pokud dojde balíček. Nicméně, dámy a pánové, dnešní video je spojené i s unboxingem na Trust myš Laban, což je nějaká nová myš od Trustu. Prostě mě kontaktovali, abych na to udělal video, takže tady to máme. No a poté mi zaslali i druhou myš, kterou teda dávám do giveaway. Je to tato myš, nerozdělávám ji, normálně vám ji pošlu takhle zabalenou. A na internetu se můžete podívat, jaký má parametry. Ono to tady je i napsaný, má 4000 DPI, ale vy to pravděpodobně ani neuvidíte, i když to zoomnu. 4000 DPI, 6 tlačítek, mění to barvičky, takže cool. Takže pokud potřebujete myš, jakože já teďka tu myš potřebuji, protože jak jsem v několika streamech a i videích říkal, tak prostě se mi odlepuje plíšek z mé myši, takže je strašně super, že mě takhle Trust kontaktoval, no a my se na to dneska jdeme podívat. Tu myš, kterou já otevřu sám sobě, je tady tato myš, Trust Laban, a zároveň dneska na to natočím Fortnite video s touto novou myší, takže to budete mít i s gameplayem, teda doufám, kde vlastně uvidíte mé pocity z této myši. Měl být sice livestream, ale tak co už. Radši teda videa, protože stejně když jsem dělal hlasování, tak to vyšlo tak 50/50, takže radši budeme dělat videa, tak jako Artix, že jo, dělá videa. Tak jo, jdeme se na to podívat. Už jsem to tady odstřihl. Nevypadne to. A mám to mají samolepku. PogChamp. Máme tam Trust GXT samolepku, kterou vůbec nevím, na co použiju, ale třeba ji možná někdy použiju. Je uvnitř něco? Ano, uvnitř ještě něco je. Uvnitř máme jenom tutoriál, jak tu myš zapojit. Podle mě docela složitý tutoriál, jakože jsem vážně rád, že to tam dali. Jsem vážně rád, že tam dali tady tento návod a potom nějaký další informace, to je zbytečný. Jo, jdeme se na to myš podívat. Wow, teď se mi vyklopila. Krásně zabalená. Budu to ukazovat takhle, jelikož nemám dvě kamery, nejsem unboxing kanál, ale kdybych byl, tak určitě bych si druhou kameru sehnal. Nicméně, tady to vidíte. Tady odhalíme kabel. Odhalili jsme kabel. A teď odhalíme myš. Tak, ty kráso, je docela těžká. A drží se úplně parádně, teda jako alespoň dle mého. Je to samozřejmě optická myš, ty mám mnohem radši, ty laserové jsou takový jako hodně divný. Jo? A líbí se mi taky, když ta myš je těžší. Takhle vlastně vypadala ta moje myš předtím, vám ji můžu ukázat, já to mám ještě obmotanou. Takhle vypadala ta moje myš předtím od Razeru. Jo, takováhle. A musím říct, že tady tato od Trustu se drží mnohem lépe. Asi bych ji měl zapojit a taky ukázat, jak svítí. Ukáž? Tak jdeme na to. Jdeme na to, dámy a pánové. Vy pravděpodobně neuvidíte, jak to zapojuju, protože to je pod stolem, že jo? A vážně nevím, jestli chci ukazovat. Jak lezu pod stůl, to asi ne, takže asi to střihneme a ukážeme si to, až to bude zapojený. Má to dobrý gumový kabel, takže by se vám to nikde nemělo skřípnout. Většina myší má teďka takovej, jako kdyby látkovej kabel, ale tady je to normálně prostě z gumy, ale je to z takový jako hodně divný gumy. Musím říct, ale ok, je hodně elastický teda, takže to je docela cool. Tak takovýhle kabel jsem ještě tady nikdy neviděl.
To je docela zajímavý. Zároveň myš, jaký má povrch, na boku je taková gumová. Tady vlastně. U tlačítek je z takové gumy, jak normálně máte gumu na gumování, tak úplně to má takový hodně podobný povrch. A ze zhora to má prostě plast. Takový ten lehký plast. Jo, tady to logo je, můžete si ho osahat, normálně to tam natisklý. Není to přímo v tom plastu. Tady tohle je úplně takový tady šitý plast, který všichni znáte. Jo, a i na boku má tlačítka. Ale musím říct, že potom neklouže ruka po těch tlačítkách, což je úplná bomba. Dále tady má teda tlačítka na změnu DPI, což je úplná bomba. A samozřejmě boční tlačítka, tohle nevím, na co je tady tohle tlačítko, to zjistíme. A kolečko, kdo používá kolečko, když jako většinou jenom na prohlížeč, ne? Tak jo, jdeme to zapojit. Wow! OK, to je docela šílená světelná show a ukáž, to snížíme na co nejmenší DPI. Už to je na 0? Už to je na 800. Na 800. 800 by měl být základ. Ty kráso, bliká nádherně. Jste připraveni, dámy a pánové? Doufám, že jste připraveni. Takhle to bliká. Já udělám jednu věc. Tohle bude epický. Jsme úplně pod mě. Jenom abychom mohli vidět tady takovou světelnou show. Samozřejmě, když je to pod mě, tak to samozřejmě nemá tak dobrou kvalitu. Ale co už? Co když vypnu i monitor? Tak vidíte prostě, jak to jenom bliká, jo? Pravděpodobně se tam dají měnit i barvičky. A mně se to líbí, jak to takhle září. Jako ve tmě to vypadá fakt jako hodně dobře, i když vy to na té kameře jako vidíte hodně špatně, protože nemám jakože 4K kameru, jako sorry, na to fakt peníze nemám. Kdyby mě někdo chtěl sponzorovat 4K kameru, tak jako rozhodně to využiju. Každopádně, takhle ta myš vypadá ve tmě. No, a takhle vypadá normálně za světla. V pohodičce ta myš je frčí v pohodě. I když už si budu muset zvyknout na to držení. A tak uvidíme, jak mi to půjde v dnešním Fortnite videu. Takže jo, tohle by bylo všechno. Doufám, že se zapojíte do soutěže, máme tam skvělé ceny, jak říkám, máme tam grafickou kartu GTX 1050 Ti, pravděpodobně klávesnici a myš od Razeru a taky tady tu skvělou myš od Trustu, kterou si můžete rozbalit. Pravděpodobně bych vám mohla i podepsat krabičku, i když nevím, jestli by vám to k něčemu bylo, ale uvidíme. Každopádně tohle je teda všechno. Já děkuji Trustu za zaslání této myšky, konečně už se mi tady bude zasekávat. No a jak říkám, je to všechno. Děkuji vám za sledování a my se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo na streamu. Zatím se mějte hezky a ahoj!